V rámci filmového festivalu se uskutečnila také výstava filmových klapek zdobených známými umělci. Některé z nich vyslali do závěrečné dražby také otrokovičtí výtvarníci. Celkem do salonu filmových klapek přispělo 137 tvůrců a do aukce poputují také klapky z dílny Karla Blaška, Jany Svobodové a Jitky Vrškové. Inspiraci jsem čerpala vlastně ve svém řemeslu nebo v oboru, který mě provází, který jsem studovala, a to je návráž té obovy jako žené galanterie, a protože mě vlastně baví kombinované techniky a ilustrace jako taková, tak jsem se k tomuto tématu skrz boty přiblížila. Našel jsem v časopisu takový pěkný článek a byli tam sloni vyfocení, tak jsem si říkal, že by skutečně se mohli jít podívat taky na festival, je? Přes klapku. Máme opět filmový festival ve Zlíně, 56. ročník a součástí jsou filmové klapky. Letos se nám podařilo, že ze spolku Rozumění vlastně z našeho trokovického šly dvě klapky do tohoto salonu. Máme zde klapku od paní Svobodové, Born to Life in Zlín, a od pana Blaška, a jde se do Zlína. Jsou to obě nádherné klapky. Pana Blaška je vyřezávaná, paní Svobodová má kreslenou. Je to kombinace technik. Musím říct, že mi to strašně těší. Musím i co se týče těch klapek, tak bylo jich více. Bylo to takový malinká soutěž v rámci spolku Rozumění, kdy bylo vytvořeno celkem pět. Musím říct, že panu Pášmovi se spousta těch klapek líbilo, nicméně opravdu do toho finále prošly to dvě klapky. Takže já si vážím té spolupráce mezi filmovým festivalem a i městem Otrokovice a spolkem Rozumění, protože nám takhle dělají reklamu. Co se týče přímo těchto dvou klapek, tak ty byly vystaveny v Galerii umění v Brně, takže de facto reprezentovali Otrokovice v Brně, v Galerii umění. Každoroční kácení máje se uskutečnilo v Kvítkovicích na tamní návsi. Jako tradičně se ujali organizace místní dobrovolní hasiči a jako tradičně nechyběla ukázka z českého filmu. Letos si aktéři připravili adaptaci pohádky Z čerty nejsou žerty. A pak se už Majka poroučila k zemi. Jsme na krásné akci kácení máje v Kvítkovicích. Město tuto akci velmi podporuje, my si vážíme té spolupráce mezi městem a sborem dobrovolných hasičů v Kvítkovicích. Jsem rád, že nám vyšlo počasí, že ten výtěžek po tom skácení té držby půjde na charitativní účely, takže co k tomu dodat? Počasí nám vyšlo, ať se tady lidi krásně, jsme si tady užili a ať se daří a těším se zase za rok. Jako každý rok se konala také dražba pokácené májky. Těchto peněz, které se vydraží za máj, zrovna tak je to i z té pěkné tradice otrokovské, třeba rozsvěcování vánočního stromu, z prodeje růží. Já jsem ráda, že jsou tady ty tradice, protože jsou to mladí lidi, zvlášť u těch hasičů, a vychovává to ty mladé lidi k tomu, že mají nemocným pomáhat. Bývá využito ve prospěch dětí a zlepšení jejich prostředí. Míváme z toho rekondiční pobyty, míváme další, jako dětský den tam děláme na oddělení, aby trošičku se uměli zasmát, protože při té dlouhodobé nemoci ty děti zapomínají na smích. Thank you.
Za slunečného počasí se v sobotu 21. května na městském inline ovále v Otrokovicích uskutečnilo první kolo otrokovického inline poháru. Tyto závody byly zároveň mistrovstvím České republiky v inline rychlobruslení na silničním okruhu. To se uskutečnilo v Otrokovicích letos již po třetí. Když trochu zapátráme v minulosti, tak musíme vzpomenout, že v roce 2010 se na startovní čáru postavila také olympijská vítězka Martina Sáblíková, která v současné době dává před kolečkovými bruslemi přednost cyklistice. I tak se sjela do Otrokovic celá česká špička. Účast byla na české poměry slibná. Dětské kategorie byly zastoupeny nejpočetněji. Na start se postavilo 161 bruslařů do 18 let. Zbytek tvořili juniorské, seniorské a masters kategorie. Celkem se zúčastnilo 215 startujících. Závodilo se formou víceboje na třech tratích v každé kategorii. Během soutěžního dne bylo odstartováno více než 200 samostatných jízd a závodilo se do pozdních večerních hodin. Další kola otrokovického inline poháru se uskuteční 25. června a 20. srpna. Michal Steklý, tak čeledy 224. Nádherné a doslova malované mažoretky ovládly Otrokovice. V uplynulém víkendu se do Otrokovic sjeli týmy mažoretek, aby předvedli své vystoupení před zraky stovek diváků. Po slavnostním defilé se jednotlivá družstva představila odborné porotě ve sportovní hale na Štěrkovišti. Do posledního místa zaplněný sportovní stánek viděl pestré choreografie i nápadité kostýmy. Yeah.